Vítejte u dalšího videotutoriálu. V tomto videu se budeme zabývat událostmi. Události můžeme přiřadit každé želvě. Je to velmi jednoduché. Stačí kliknout na želvu, dát změň a v záložkách vybrat události. Přidáme novou událost a já si vyberu například při najetí myši a při odsunutí myši. Jak si můžete všimnout, každá událost má svoje jméno a zde můžeme psát reakci na událost. Já jsem vymyslel reakci zvětšení. Zvětšení znamená, že se želva zvětší. Pokud napíšeme dvojku, zvětší se dvakrát, a pokud napíšeme jedničku, bude zase taková, jaká byla předtím, než jsme na ní najeli. Vyzkoušíme, zda to funguje. Jak vidíte, želva se po najetí myši dvakrát zvětší a po sejmutí myši z ní se zase zmenší. V tomto videotutoriálu jsme se seznámili s událostmi